Doufám, že máte dobrou náladu, my ano. A i když tady nic nevidíme, tak už víme, že alespoň nám stream jde plynule a nebude se nám sekat dveře. A to je to hlavní. Tudíž se můžeme pomalinku připravovat na zápas číslo 2. No, v té první hře jsme viděli velice zajímavý souboj, tak uvidíme, jestli ten druhý zápas dokáže navázat. Já co tady po očku sleduji, tak pick-up-on fáze nám začala, takže pojďme rovnou na ten, jak se tady říká s oblibou, draftík. EVOS eSports, vietnamský celek, což je jméno, které nám asi nebude tolik říkat, ale je tam pár hráčů, kteří hráli třeba za Saigon Jokers nebo za další ty top vietnamské což týmy. Což jsou vám velmi dobře známé týmy, třeba Saigon Jokers, že jo? Já je znám díky účasti na světovém šampionátu číslo 2 a... Ano, já taky. A vy jste v té době možná našli kde, lolko. A takže, tak ne, samozřejmě, just jokes, jenom tím... Just Saigon Jokers. Tím chci samozřejmě říct, že vietnamský region, byť je prime regionem, tak pro nás všechny není tak známý. Nestyďte se za to. Co by vám ale známé být mělo, je tajvanský region. Alespoň částečně, minimálně ty top 2 týmy. Druhý tým, který byste z Tajvanu měli znát, je HQ eSports Club, na který se můžete těšit na světovém šampionátu. Ten první tým jsou ale dlouhodobě Yowie Flash Wolves, tým, který jsme viděli už na mnoha mezinárodních stagech, od Intel Extreme Masters Katovice přes světové šampionáty, mají za sebou 4 účasti. Moje páté, ne, čtvrtou účast na světovém šampionátu. Na Mid-Season Invitational si nejsem úplně jistý, jak jsme na tom součástí, ale je to prostě tým, který musíte znát. Tým mimo jiné oslabený o 2 hráče. Je to jediný tým, který byl loni na Mid-Season Invitational a přijel znovu. Jeden jediný ze všech 6. S 2 novýma hráčema nebo jejich, hvězdný jungler, hráč Karza, nyní dělá náhradníka celku Royal Never Give Up, který jsme mohli sledovat před chvílí, neboli čínskému celku Hanabi. Je potom druhou posilou tajvanského LMS regionu. Teď už ale pojďme na draft, protože nám proniklo spoustu v uvozovkách OP picků. EVOS eSports Pro svůj vietnamský region volí Ryzeho, volí Orna a hážou tam Kha'Zixe na první rotaci s velkou agresí, tedy budou vstupovat do tohoto zápasu a jedna z nejděsivějších 2v2 pro midlane jungle kombinaci EG na Warzone. Flash Wolves potom jdou pro Varuse s obrovskou prioritou na Skarnera a dokonce pro sebe získávají Gangplanka. No a Gangplank tedy hodně dlouho byl opomíjený v tom draftu. Je tady vidět obrovská změna, co se týče té pick-up-on fáze, co jsme mohli sledovat v prvním zápase. Tak ten první zápas, ta pick-up-on fáze byla taková klasičtější, teďka i ty bany, i ty picky vekem přicházely pořadí, mě trošku překapilo, že třeba ta priorita na tu Kha'Zixe byla tak velká pro Yijina. Na druhé straně, že Varus prostě byl tak obrovskou prioritou do rukou Betyho, přeci jenom už je to po těch změnách a Varus není už tak silný marksmanem jako býval. No právě, já si teď nejsem úplně jistý, jestli to není Yijin teda, abychom ho nečetli špatně. A nevím, jestli nám tohleto produkce teďka úplně může zjistit, buď je to Yijin nebo Yijin. Ale to je jenom takový detail. My sami si někdy nejsme úplně jistí, když přijedou noví hráči, které neznáme, jak bychom je správně měli číst. Co ale poznáme je OP, takže když se někdo jmenuje Ron OP, tak je to Ron OP. Ronop, přesně tak. Kog'Maw je potom marksmanem pro Slaye a my vidíme, že západní celky evidentně budou muset přistoupit na tady tuhletu asijskou hru, neboť i vietnamský region evidentně hraje rád Kog'Mawa. A to je zkrátka pick, který my v Americe nebo v Evropě, nevím, jestli jsme vůbec viděli. Možná ani ne. A ty kulturní odlišnosti způsobují, nebo kulturní odlišnosti mety, nebo jak bych to měl nazvat, zkrátka, tenhle turnaj je nádherný v tom, že vidíte, jak každý region má rád jiný picky a každý hraje trochu jinou hru. Samozřejmě ten asijský region je si docela dost blízko, často i hráči se potkávají na stejném serveru. Korejským, když trénují, ano, tím pádem. A některé ty metapiky jsou tam spojené. Se západním lolkem se to ale moc srovnávat nedá. Doplňme, že pro Maple přichází jeden z jeho nejoblíbenějších picků, je to Talia, roamující a pushující midlaner, který ale bude v 2v2 proti Kha'Zixovi a proti Ryzeovi. Tohle to je matchup, který je absolutně nehratelný.
pro Flash Wolves a tím pádem ti budou nutně vyhledávat playmake do spodní strany mapy, popřípadě do topside, kde je ale Gangplank. To chceš nechat 35 minut farmit a pak ho vyzvedneš jak dítě ze školky a on ti vyhraje hru. Top lane by měla být úplně mrtvá. Flash Wolves by se měli soustředit na bottom side. Talia by měla neustále pushovat. Skarner by měl zajišťovat vizi na spodní straně řeky, pokládat control wardy hluboko do té spodní strany soupeřící jungle, proto aby mohl přicházet ten playmake na bottom side. Zweaver's Wall, Scannon Barrage, tohle je jednoznačná win condition a jednoznačný gameplan, se kterým jdou Flash Wolves, který je ale neskutečně čitelný. EVOS Esports tady budou muset vymyslet counter strategii na velmi dobrý draft a hlavně chytrý draft od Flash Wolves. No, Flash Wolves ale šli do toho rizika v tom draftu. Vidíme, jestli se jim to vyplatí. A já jsem určitě hrozně zvědavý na ten vietnamský tým, který v té playoff stage, kde hrál tu BO5, působil neskutečně dominantně. EVOS úplně v pohodě zvládnou přehrát svého soupeře. No a pojistil si tedy to místo v základní části. Uvidíme, jestli na to dokáží navázat i proti Flash Wolves. Samozřejmě teďka už ta konkurence je neskutečně silná. A víceméně v těch BO1, já si úplně troufnu říct, že fakt jako jakýkoliv tým dokáže porazit koukoliv. Prostě v BO1 věřím, že třeba i Kingzone můžou prohrát prostě v EVOS. Jaký region je v BO1 nejúspěšnější statisticky? Jaký region? Korea. Dobře. Až na Koreu? No Koreu. Nebo takový to klasický, jaký tým je na tom šampionátu nejlepší až na korejský? Nejvíc klatch tým v BO1 bývají právě Tajvanci, kteří nejsou tak úspěšní v sériích ani proti západním týmům, ale ze světového šampionátu Flash Wolves, a nejenom Flash Wolves, její HQ mají zářezy proti papírově několika nejsilnějším týmům, ano, Ronopy musí do Flashe. Vietnamský support utíká směrem do báze, protože byl Chunkru na hrozně moc životu a tady je Yijin. Ochotný bojovat o smite na red buff. Každopádně tohleto Flash Wolves naprosto perfektně vyhovuje. Oni donutili Rona zůstat na lince. To je strašně špatný pro vietnamského supporta. On teoreticky mohl jít do báze a naportit zpátky. Nemohl. Mám se uspěl. No a co? Tak mohl dojít do báze a naportit zpátky. Nemůžeš, to nemůžeš používat, když se ti zlíbí. Počkej, on to ještě nemůže change, no. Ne, to nemůžeš hnedka, jak se to spone. To bylo trochu blbý, že jo? Já jsem se spíš divil, že ho neskusili finishnout na začátku, upřímně. On měl nějakých 150 životů, já myslím, že jako mohli zabít klidně. Ale nechtěli dát investici do Flashu za jeden kill. Hráči Flash Wolves. Tam by stačilo, aby Betty a Sword Art flashli a zabili by prostě tam Kenče. A oni nechtěli flashovat. No, oni nechtěli flashovat. Ale Maple nahání Frostblood v jungli. To je flash od Yijina. To vypadá špatně. Říká tohle. Se, že... Hele, teď tajvanské a čínské týmy mají být ty úplně nejagresivnější, tady vám to Tajvanci teďka podtrhujou. Ono je pravda, že Čína jede víc takovou kontrolovanou agresi, ale Maple, ten se s tím moc nesere s prominutím. Ten prostě zapušuje level 1 mid lane a nezabíjí ten mid junglera sám. Jako. To je jako blbý, no, když Talia gangplanká Zexa. Tohle dělá Talia, ale vždycky. Talia vždycky pušne první vlnu a vždycky jde zavardit Raptor Camp. Je to úplně typical, teda dobře, jsou případy, kdy, když jsi přesvědčený, že Kha'Zix začne red buff, půjde pro Wolfy a půjde pro blue buff, tak pušneš a jdeš zavardit horní stranu, ale přesto třeba i západní midlaneři, jako je například Pobelter, preferují vardění tady téhleté strany u těch Raptorů, protože to je přece jenom ten nejdůležitější kemp a Talie se tam dobře okolo toho hraje. A hlavně může rychle stílnout, když na to přijde. Ano. A to už i na těch brzkých levelech. Faker je další z midlanerů, který to často dělá, i když Faker je jeden z těch, který třeba ani nechodí vardit, protože věří na outplay. A možná proto tady taky SKT nejsou. I když je pravda, že tam asi ty důvody byly trošku jinde. SKT, myslím, že je to i tou metou. SKT teďka je tým, který vlastně dělá tryouty na junglera a na topaře. Myslím, že to i nějak veřejně vyhlásili, že prostě dělají tryouty. Už myslím, že i ty tryouty by měly běžet, že si na to fakt dali jako hodně času. A Komo o tom dával nějaký rozhovor právě pro Inven. Měl možnost číst ten článek na Redditu, takže oni budou zkoušet neskutečné množství hráčů, protože je pravda, že ta top a jungle pro ně je byl neskutečný problém v té sezóně. A je to... To je zrovna asi to nejhorší. Vem si, že Marksman
u týmu SK Telekom nepatří, dejme tomu, do top trojky podle toho, jak se, nebo podle komunity a podle ostatních hráčů, ale je velmi kvalitní, to musíme uznat. Celá botlane pro SK Telekom dlouhodobě funguje dobře. V tom problém není, ale ten jungler má zkrátka v téhleté metě, při té hře okolo objektivů a okolo first break goldu, tak strašně velký vliv, že SK Telekom podle mě jsou právě tím týmem, který to pociťuje nejvíc. Tu jungle sílu a důležitost téhle role v tenhle ten moment. A upřímně, chvilku jsem byl za to rád, ale už to začíná být trochu otravný. Jak furt buffují ty objektivy. Furt. Takže vlastně... To je Frostblood. Mujin! Jeji, co jsi tam dělal? Mujin zabíjí Jina. To je normálně vlastně zrada. Ano, a ještě si to přerotuje do botside, tady přijde Devourer, proto přijde Flash na Tahmkenche, ten bude odchycen. Devourer, když... Co děláš, ty vole? Ježiš, to je... Hele, teamkillnul si jeden za všechny a všichni za jednoho. Když umřu já, ty umřeš taky. On teamkillnul svýho marksmana, sleduj ne. To. On Devourerem, když byl zastunovaný, nebo byl ve snéru, tak... sežral svýho marksmana, aby nemohl utíct. Tak jen tam přišel... On asi to bylo jedno. On by asi stejně umřel upřímně, ale... Ale on mu sebral dobrou půl vteřinu minimálně. On mohl rovnou flashovat ten slay. Rovnou mohl flashovat. To bylo strašně špatný od něj. No a mimochodem další odchyt na topside. Stark se snaží dostat pryč, jenomže je mrtvej, protože to ještě je netuší, že tady surfuje Maple. Jak to neho? To bude rychlovka. A sebere si čtvrtý kill pro tajvanský region. To je blbý, když tým, který má Gangplanka a Taliu a Skylnera, vede 4-0. Ještě předtím, než Talia použije poprvé ultimátku. A to je blbý, když ty hraješ třeba takovýho Kog'Mava, nemáš flash a Talia má 6. Okay. Ale jako Tahmkench má flash, takže to... To vždycky tě může sežrat a flashem přes tu volu, když na to přijde, ale... Tyjo, level 4 Kha'Zix, level 6 Skylner. Já myslím, že můžu tady pohodlně založit ruce, když tady ten zápas je úhr prostě. Jako já jsem... Ani nečekal, že tenhle duel bude vyrovnaný, ale upřímně jsem čekal, že vyrovnaný bude duel EVOS, nebo EVOS versus Team Liquid a... Bojím se, že pokud vietnamští hráči budou hrát takhle, tak ani ten duel nebude vyrovnaný, ale... A no, to bychom samozřejmě trošku předbíhali. Ano, souhlasím, jako, zatím to ale vypadá tragicky, ta hra od vietnamských hráčů. Ani ne tak strašně dobře od Flash Wolves, i když není špatná, jako spíš fakt tragicky od Vietnamců. No asi to není úplně ten výkon, který jsme od nich očekávali, zvlášť poté, jak dobře hráli. Na té playoff stage a nechali se slyšet, že zatím jako pro ně to MSI bylo fakt jednoduchý. Dokonce mám pocit, že nějaký hráč EVOS říkal, že vestovský solo queue přijde hrozně o dost lehčí než to vietnamský. Já jsem teda na Vietnamu nikdy nehrál, takže nedokážu posoudit, ale všeobecně se jakoby třeba vestovské solo queue považuje jako jedno z těch těžších. Druhý nejtěžší. No hnedka za Koreu klasicky, no. Nebere se teda Čína v potaz, protože tam těch serverů je hodně a je tam jeden server, na kterém hrajou všichni profíci, ale tam se to hrozně těžko hodnotí a srovnává, takže nepočítejme Čínu, ta má vlastní svět, berme to jako, že ona má vlastní lolko. No a jinak samozřejmě korejský server by měl být ten top. No a West je uváděný hned jako druhý. Jako třeba americké solo queue, o tom jsme se minule konec konců bavili na obědě, že americká solo queue zdaleka nemá takovou kvalitu jako EU West server. Hana by šel do flashe z TS, ale vytáhnul, přestože věděl, že je tam Kha'Zix. Sejin jde pro ten kill po tu věž, dokonce flashuje, ještě přichází Parley, Stark by se měl ale stáhnout. O, to bylo těsný. No, ale bylo to hodně zajímavý od Hanabyho, on měl milion možností utéct do bezpečí a rozhodl se ještě prudit a provokovat soupeře dál. Nemo chyboval pár vteřin do kanon baráž, kdyby měl tu ultimátku, tam dokáže najít alespoň jeden kill jako trade.
Taká dobrá reakce hráčů EVOSu, že věděli, kdy se stáhnout od té botlane Tarety. Ale prostě... útok na Frostbreak Goldy. Je to útok na Frostbreak Goldy, ale nedá se nic dělat, tam je Talia připravená se svojí volou. Tady přichází ta... to nezabije ani ty miliony snad. Gangplank ultimácka, ale hráči Flashlands by měli být rychlejší. Ale jsou taky, rychlejší, rychlejší, oni se dokonce stáhnou, oni to nepušnou. EVOS nezískávají tu věž, Maple mezi tím naprosto výborně tancuje a háže šutry po soupeři. Warzone teďka jde pro Playmake, dostane ale odchyceno Maple v 1v1, nic se neúplně úspěšný, Flash a Basic Attack. Nebude stačit od Warzona. A Warzone si hodně věřil, viděl, že má tu Flash Advantage oproti soupeři, který má Cleanse. No a nakonec trade dvou Summoner Spellů na obou stranách a pozor, Warzone bez Flashe, tady už by se neměl nacházet. Protože Flash se může stát tohle. Flash a Chain of Corruption. Znamená další kill, ale když Ryze vysype spoustu poškození, je to další kill pro Flash Wolves. Enemy tým bere Drakea. Ještě jednu vlnu. Tam botlinka a jungler. Ještě jednu vlnu. Nemáš Flash, nemáš heal, nemáš jenom ultimátku. Jenom jednoho miniona. Je tam Varus, je tam je Morgana, tam oba mají kanon, Flash. Ten kanon tam stojí. No, tak... Tak kvůli tomu umřu ho nelázit noho, no. To je teda super. Já vždycky, když umírám na gang, tak flashnu a dám aspoň dematerializovač na kanon. Warf! To je 70 goldů, ale. No jako redukuje, no 80 klidně potom, že jo. To redukuješ prostě, jak kdyby ztratíš, nebo nestratíš nic, soupeři dáš, prostě máš trade nějaký, že jo. Tak zbytek vlny. No zatím tedy Vietnam dostává těžce po čůni. Čuňa. Ano. Ronou P by se měl stáhnout zpátky. 4000 goldů rozdíl v 11. minutě. S tím tamkenčem. To je hrozně špatný. To je strašně velký rozdíl. Ano. Ještě když se kouří na kompozici. Tenhle ten rozdíl měli RNG ve prospěch proti Fnatic, tak už jsme se modlili, že Fnatic nemají šanci vyhrát. A bylo to třeba ve 30. minutě. A na ten moment to mají Flash Wolves v 11. To... Ne. Docela dobře hrající Warzone dává naději možná, že s tím Ryzem se dá něco vytvořit, ale co ten Ryze chudák má udělat sám? Mujin získává nějakou tu vizi v soupeřící jungle a hlavně zase zouní soupeře pryč. To je druhá věž od Flash Wolves, ti získávají z rotací do... Právě midside, dobře slownutý Ron, okamžitě naflashovaný, teď dostane ten crowd control a je mrtvej. No jako, on mohl flashnout nebo dát cleanse. No, on nemohl dát cleanse na skarneru. Na ten slow, že jo. On kdyby cleansnul hnedka ten slow, tak uteče. A nebo kdyby flashnul, když dostal ten slow, tak uteče. Tak nakonec se rozhodl, že použije ten cleanse později, aby umřel. Ale tak, to jsou takový ty věci, si říkáš, no, nebo použije summoner spell, protože nemusím a pak zjistí, že směl. Ale Yijin možná má dobrou pozici. A tohle je hodně čitelný teda. No, přichází okamžitý crowd control. To je takový to, když řekneš, halo, já na tebe za 3 vteřiny skočím a ty se lekneš, jo? Buff! Ne, spíš, to bylo... To se tam stalo prostě. To bylo, když prostě... Ten teleport to úplně prozradil celý, jako, ten TP. To je fakt, ne... Když tohle slyšíš celou noc... A ráno jsi pokusaný, tak... A pak uděláš. A Kha'Zix není, že jo? Prostě. On tam celou dobu tak jenom bzučel a poletoval a bylo všem jasný, že jakmile skočí dovnitř, tak dostane jeden stun a zemře. No, tady už je vidět, že vietnamští hráči jsou nervózní. Zoufalí. Jsou a nervózní a zoufalí a vidí, že prostě musí něco hodně rychle vymyslet, jinak je to over. A čím víc se toho snaží vymyslet, tak tím víc toho zkazí. Tak když čuráš proti větru. To teďka tady dělá Yijin. Jako. Dobře. Tak to je asi to poslední, co by mě napadlo. Jako čura proti větru? Jo. Musím se přiznat, že jsem viděl. Viděl jsem experty. Já taky. Na jednom festiáku, kde u toho frajer měl rozpuštěný dlouhý vlasy, metalista v jedné ruce měl cigáro a v druhé ještě pivko. A zkoušel to bez držení. No ale jedno dopadlo. Proti větru. No jasně. Ale tak to jsou takový ty nejlepší vzpomínky, že jo? To si budeš montaž za 10 let.
zase na druhou stranu tady ty lidi poskytnou doživotní zážitky, jako jo. Nenapadne, že by se to mohlo stát. Co se to stává. No, možná bychom se mohli vrátit zpátky k tomu zápasu. Samozřejmě není všem dnům konec. Sice je konec tomuhle zápasu. Ano, sice je konec. Tak ten zápas, věřte tomu nebo ne, ale 6000 goldů v 15. minutě s kompozicí. MM7. Tak 7 s kompozicí, kde máš prostě Gangplanka, ještě Varuse Morganu, máš Skavera, proti tobě je třeba v džungli Kha'Zix, který je... 4-0 tali. Ale ten Kha'Zix už to dohnal na levely. Sice má 0-2, ale už jako má taky level 9. Bohužel pro něj tam jen tak nepřijou ty lítali ta itemy a vypadá to, že on nakonec ani stavět nebude, protože ví, jak moc se běhá, že si to nemůže dovolit. Takže to je prostě zbláta dolů. Varmok. No, asi nějaký Black Cleaver, Bruiser, Black Cleaver přijde. Ale další odchyt na Rona, ten používá Cleanse. Dobrý odchyt, on se zastavil. Proč neflashnul? Jo, on nemá flash. Aha. On myslel, že ho Tamkench sní a Tamkench myslel, že... Ne, Tamkench nemyslel, ono prostě nesní. Ale on byl asi za tou taretou, tak se k sobě nemohli dostat, nebo prostě se nechtějí držet za ruce, protože by to bylo moc gay. Já nevím. Ale já jsem myslel, že ten Tamkench ho sní a jako dostanou se do vyspěčí, aspoň něco jde. To jde přes tu stěnu ho sníst. Jo, jo. To já má... vím, já jsem se neptal, jo, to říká. Jo, já jsem myslel, že se ptáš, jako. Ej, já mám pocit, že podle mě nejlepší pick pro Flashu za jednoznačný MVP je zatím Tamkench. Jakože Tamkench pick vyhrál tuhle hru. A co třeba, potom žádná. Co třeba Mujin, který... Mujin hraje výborně, jo, ale... Nebo Maple, který má 5-0. Proč ukazuješ na toho tlustýho kluka na tělocviku, který nedokáže uběhnout ani dvě kolečka? Proč neřekneš, ty jsi dobrý, ty jsi to uběh prostě, já nevím, za 30 vteřin. Ty ukážeš na toho tlustýho, on ještě běží. On ani běžet nemůže, no. Wow. Ne, tak to těka děláš tomu Tamkenchovi, že jo? Tak ale, jako jo, on nehraje dobře, kámo, ale... já jsem viděl prostě ho sežrat jeho Marksmana, když jeho Marksman chtěl utíct do bezpečí a flashnou do bezpečí podvěž a byl úplně nadšený, že nefokusuju jeho. A že fokusuju toho Tamkenche. Ale to je takový, když jsi šít na pivo a přítelkyně, doma budeš! Tak to jeho ten Tamkench, jo. No. Já chci pryč, doma budeš! Hele, spell shield. Dobrý pokus, nebo spíš, pardon, pokus o engage. Ale jako ta, že jo, snaží se. Teď ho snět a zachránil ho. Teď to je hodně špatný engage. Přes ten Helm Warp, dobře, jako Mujin v problémech, ale Tark. A bože, Stark, tam není dost damage. Kdokoliv, musí jít do flashe. Hanabi! Vypadá to, že z tohohle toplanera úplně Iron Man nebude. Znovu odchycený Ron, ale ten nezapíná Grey Health, protože byl v knock-upu. Vyzouněný Warzone, rozdíl téměř 10 000 goldů v 18. minutě. Hele, bych Flash Wolves mají Vítlem od Ucha Kuchu, Warzone. Chtěl bych Hanabi normálně. Já jsem to sledoval, on dvakrát v nějakém fightu potřeba trefit barrel combo, netrefil ho. Ale je to úplně jedno, protože stejně to jeho tým pokrýčkuje. A jediný co, tak musí zmášnout Erko ve správnou chvíli, což jako dává dobře ty ultimátky. Ty kanon baráž teďka v tom teamfightu. No, na ještě ten... že je trefí, no. Ringage, no tak jako ne, že by je trefil, ale ten timing má dobrý. Tam nejde o to tu ultimátku trefit, to by trefil i slepej. Ale... No jako jo. Protože ty najdeš kamerou tam, kde slyšíš zvuky enemy týmu a tam to hodíš. Na mapě. 200 IQ. Tak jestli hraješ takhle, tak... Pak chápu tvé problémy v solo queue. No tak ty hraješ Morganu, tak... No a mám zadní 0-5, tady to se To jde? Ty dáš Black Shield a vybuchne jim Nexus, ne? No, ne, ty dáš Black Shield a Marsona a pak zjistíš, počkej, bo má 0-5. Co je asi k něčemu, co? A dostane 3 kryty od Caitlyn a umře. Jinak, tuhle tu hru už samozřejmě úplně kástersky netryhardíme, když to řekneme na rovinu. Já jsem v 5. minutě usnul, jsem se zbudil, že se ještě hraje. To je tak jako... Prostě kaši dneska. To není o tom, že bychom si mysleli, že nedej bože třeba EVOS jsou tak špatný, ale to je o tom, že uznáváme, že Flash Wolves jsou dostatečně dobrý, že když mají 10 000 goldů lead v 18. minutě, tak to prostě nepokazej. Wow, nešel. Nová statistika. Kombinovaný kill za minutu. Nevím absolutně, co to znamená. Pro mě je to jako odpor brambor proti vzduchu. Jakože... To vidíš, ne? No ne, já to nerozumím. Jak kombinovaný, s čím kombinovaný? Hele, teď máš 10 kilů za 19 minut. Chápeš? Jo, takhle, aha. 10, 1 plus 9, lomeno čas. A tady vidíte, proč... LBL. Proč sleduješ LBL?
No jasně, tady vidíte, proč sleduju LPR. Děkuji. No a pak, když se koukneš dopředu, tak tam je Vietnam. No jasně, protože tam ano. Všichni hrajou vrchcáby. Ano, se říkalo... se říkalo vždycky takový pravidlo, že chodí Jin okolo, nedívej se na něho. To se na něj koukne. Do Jina bouchne, ale tady bude asi nějaký teamfight. Nebo bude ne. Zabíjení Jina. Jenom Jin umře a Mujin možná dostane engage, ten dává sidestep. Rone? No, Rone? Ronald Weasley. Leviosa. Tak dostal odchycí. Hele, jako... Asi dali jak na šachovnici. A mně se hrozně líbí, že ten vietnamský tým se pořád snaží jakoby fightit. Oni se to nesnaží stolovat. Jim je jedno, že prohrávají 10 000 goldů. Oni se prostě snaží vyhrát teamfight. Oni se prostě snaží ten vítr přečůrat, jako jo. Hele, poručíme větru dešti, už to tady taky zaznělo. Pár let zpátky, tak to se snaží Vietnam, že jo, stále. Dobrý knock-up, ale další odchyt. Ten na tvej Starquake a Godlike, tady je Slay a Warzone. Ti utíkají směrem dolů a muži ne. Dože ne, jakže jsou z té mrtví. Pokud je budou chtít vůbec chaseovat, oni můžou jít minima finish, prostě Flash Wolves. Jo, končí Predator, ale stejně. KDA, KDA, LCS Fantasy. Vyčíslujeme to, všechny kily potřebujeme. Warzone už hledá ten executed tam někde. A on jde pro playback, zajímavý. On to ještě zkouší otáčet. Hanami ale do něj dvakrát střelí a Betty jo, naklikne pravým myšítkem a je over. Nemá cenu používat samodrespely, každopádně tahle hra je jedna z nejlepších, co jsem kdy v životě komentoval, čistě na základě toho, jak se u ní bavím upřímně, ale ta hra je prostě strašně konec. Jako to neberte tak, že bychom disrespektili vietnamský region. My naopak všichni k vietnamskému regionu chováme obrovský respekt po té, co dokázali pro tento region urvat Gigabyte Marines opakovaně. Co dokázali předvést tu nebojácnost a agresivní hru a meta break-in, kterým zaskočili nejeden skvělý tým. Vlastně Stark hrál za Gigabyte ano, Marines. Ano, ano, ano. Na top lane. Ale sami vidíte, že úroveň Flash Wolves v tomto zápase minimálně je někde úplně jinde a s tím se prostě musí počítat. No a samozřejmě, jak jste viděli tedy a v podstatě počet killů za minutu v daných regionech. Ronald Weasley. A on má flash, to není fair, on flashnul. Já myslím, že on nemůže flashovat. Jenom dopředu. Jakmile jste mohli vidět tu statistiku těch killů v daných regionech, tohle je přesně ten jako důvod, že proč Vietnamci hrajou tak, jak hrajou. Oni, jejich liga není, dejme tomu, tak strategicky svázaná jako ostatní ligy. Ani tak těch dobrých týmů tam taky není. A vidíte, tolik, jak úplně enormní rozdíl je v počtu killů LPL a ostatních Prime regionů a jak ještě daleko větší rozdíl mezi Vietnamem, to už je nezbytné. Haleron! Kopnu do něj. Haleron, kopnu do něj. Hej, to je moje šikana, ale. Protože vždycky jdou pro toho velkého kluka, nevím, u někoho jinýho. Maple Larry zkouší někoho odchytit, přichází Stark a jde se fightit, 4v5 ne 4v5, prostě se jde fightit. Skáče se dopředu, to je mrtvej Baron, vypadá to, že nejspíš zemře i Slay, který se snaží dávat damage, ale pak zjistil, že žádný nemá. Dobrý shutdown, ale přichází. Warzone stále kajtuje a Maple, možná kdyby neměl 50-0, tak to dopadne líp, to je mrtvej Rice a jo, je to úspěch. Sice ztratili Barona a ztratili dva hráče, ale zabili jednoho a to je druhý kill v tomto zápase pro Vietnamce. To je, ano, je to úspěch. Úplně věci pro EVOS, ale určitě je to úspěch, co se týče toho, aby ten zápas se rychleji skončil, protože Flash Wolves mají tu našeho advantage. A určitě tady ten teamfight jako od nich nebyl zahraný tak špatně. Ne, dokonce to... i ten smite byl špatný, jako od Mujinen, tak by the way. A konec toho zabil Betsy autoatakem a Slay si držel dobrou pozici, rozhodl tady solidní DPS, jenže najednou zjistíš, hele, to tady má damage. Ten Slayer je docela dobře, no. Teď koukám jako mechanicky. Jo, ale... to, on se snaží, jako kdyby to bylo na Goldy Even. Kdyby to bylo na Goldy Even, tak je to pokrájí. Počkej, tam Kench má telefon. Počkej, nějaký playmake. Někam naportí. Někam zkusí obehrát. Já jsem hrozně zvědavý, co teď bude vymýšlet s tím teleportem. Proč se nenechal ten Clans? Split push tam. Jako... Hele, ty se směješ, ale
Proč nemá ten klan, jsme řekli, když se furt nechává odchytávat? Tak se nechá odchytit. No ale myslíš, že odportí z Morgana Kvéčka? Jako to Morgana Kvéčko je tak dlouhý, že to možná stihne, ale... Vyzounění přes Weaver z Wall, tak co? Co vy myslíš, Rone? A Flash Wheels asi jenom vezmou inhib, vypadá to. A odchyt, kdo to je? Jo, to je Rice. Tady teďka Ron sežral někoho. Je to Slay a Ron je mrtvej. Nestihl se odportit tam páce. Nestihl utíct. A tím pádem ho to stojí život. Teď dostal mimo jiné to kvěčko od Morgany, který by potřeboval Cleanse Road, jo. A ne Cleanse Rule. Ale ty to vidíš všechno negativně. Ne, já to vidím pozitivně. Já jsem čekal, že Flash Wheels vyhrajou a že vyhrajou do 30. minuty a je 25. a mají ještě 5 minut na to si udělat kafe. Takže... Ale já to vidím tak, že Slay hraje třeba docela dobře, upřímně. Jako na to, jo, že jsi v týmu, který je o 16 000 goldů behind. Slay a Stark hrajou dobře, ale to jsou dvě jména jediná, která známe z toho týmu. Jako reálně pořádně. Warzone znám taky, ale... Ale nevím odkud. Já Rona znám taky, jako potom je Hermionu balil tak 7 dílů, jako jo. Začátky nebyly úspěšný jako tady, že jo, ale nakonec to dopadlo. Na druhou stranu, teď jsem chtěl říct, že mám aspoň jednu asistenci, ale on ní nemá tak nic. Tak má kontrol Vardy, jako snaží se dělat tu vizi, že jo, to je vždycky důležitý. Přině tady, kdyby třeba teďka jako Evo zdali surrender, tak bych se tomu ani nedivil, ani bych jim to neměl za zlý. Yijin? Co Yijin, on chce ten blue buff. Hej, kdyby ho sebral autek, tak by byl prostě faker. On ale... ví, že blue buff má větší cenu než jeho život. A Warzone ví, že musí započítat plnou minionu, aby nezali další inhibitor a klidně kvůli tomu umře. To jsou prostě základní makro strategické chyby, jo. Hele, Ron najde play. Na Hanabim přichází Flash, Ron dal svoje účko, hele, už má zase cleanse. A je tady Maple, takže just by the way, to bude málem mrtvý Yijin, který ještě zvládá utíkat. Ron hnedka používá Devourer, dobíhá mu Yijin, ten by měl dočasovat. Ne, Ron, ne! On má cleanse, on ho dal! Hej, kámo, ten kluk. Si vzal, Yijin uteče. Ten kluk si vzal v bázi teleport, dvakrát zemřel a pak si to vyměnil zpátky za cleanse. A stejně zemřel. A stejně zemřel. Ale jeho zabil minioni! Aha, jeho zabil ten velký minion. Tak. Eiks. A to je konec! GG! Hype is real. A musím říct, že Flash Wolves potvrdili naše predikce a bez jakékoliv urážky nebo útoku na vietnamský region, Flash Wolves jsou zkrátka lepším týmem. Alespoň v téhleté hře a EVOS budou muset hodně věcí změnit. Otázka je, jak moc velkou roli hraje nervozita nebo jakýkoliv jiný aspekt. Můžeme mluvit o tom, že soupeře, které oni porazili v play-in stage, byli velmi dobří nebo byli velmi silní. Poradili si přeci jenom s týmem BAO Supermassive, což je number one turecký tým, který tam má nějaké korejské importy a nehraje vůbec zle, ale na celek jako je Flash Wolves to zkrátka zatím nestačí. Flash Wolves se nechali slyšet, že na tento mid-season Invitational přijeli silnější než kdy předtím a konečně chtějí dodávat i konzistentní výsledky a nejenom dvě dobré hry ve skupinách proti silným týmům, proti kterým se hypnou, abychom odkázali na minulost. Tyto tajvanské týmy a složení jako Flash Wolves byly schopni třeba sundat SK Telecom na světovém šampionátu a pak prohrát proti Brazilcům pomalu. A bylo to někdy až úsměvný, jak se nedalo moc sázet na Tajvance, protože nikdy si vlastně nevěděl, jaký tým porazí a proti kterýmu prohrajou. Bohatým bral a chudým dával. Babin Hood, přesně tak. No a musíme říct, že teda asi ty výsledky tentokrát přichází hned v prvních zápasech a to je to podstatné. Vietnamský region dostal prostě stomp, to bylo úplný zničení. Od EVO se ale očekávám v první řadě, že nemají co ztratit, nějakou tu nebojácnost a možná zase toho trochu vietnamského síru. Přijde třeba nějaký cheese pick do dalších zápasů proti silnějším celkům. Budou mít možnost to napravit. Nás čeká zápas číslo 3. Tady přiznejme, přátelé,
není co dodávat, není třeba žádné dlouhosáhlé analýzy. My si dáme pauzu, zápas číslo 3 bude za malý moment zpátky. Na viděnou.